obor a 85%. Je to přesně tak. Václav Kuše řekl, že je posčítáno přes 85% okrsku a ve středních Čechách jsou tyto průběžné, stále ještě průběžné výsledky následující. ČSSD 22,5%, KSČM na druhém místě 21,5%, na třetím místě ve středních Čechách ODS 17,3%, čtvrté místo patří TOP 09 a Starostům 11,1%. To jsou tedy strany, které by se dostaly. Když se podíváš, tak Socialáci 16, KSČM 12, ODSka. No tak každý sklízí, co zase, no, je to dobře. Když to je lídr regionální ODSka, redaktora. Další zastupitelstvo se volilo v Jihočeském kraji, tady tedy nejvíce hlasů pro ČSSD, skoro 29%, na druhém místě KSČM 20,3%, necelých 15% si vyslí Jihočeši 2012, následuje na všem štábu europoslance Romě Kovička, je tady přímo u zdroje, takže jak to vidíte, Jaromíre? Já to vidím velice pozitivně, protože v několika krajích jsme zvítězili, zejména v Ústeckém kraji. A domnívám se, že to je velmi silný mandát pro to, aby naši zastupitelé skutečně převzali vládní odpovědnost těch krajů. Je to trošičku obtížnější než v minulosti, protože zdroje krajů jsou nižší než v minulosti. Je tam 6/10 snížená daňová výtěžnost. Je to naopak obrovský závazek do eventuálních předčasných voleb do poslanecké sněmovny. A je to dobrý základ pro to, aby se odstranily nejrůznější reminiscence z minulosti, které bránily skutečné levicové zprávě vyšších celků, než je pouze obec. Já doufám, že z těch krajů budeme schopni do budoucna něco změnit i na centrální úrovni a že konečně převáží to, co platilo už od dříve, že ten, kdo má největší zájem na fungování státu, bude nejvíce na jeho činnost přispívat. A to se musí změnit na centrální úrovni, nikoliv na krajské. Dobře, doufejme, že se ČSSD poučila, protože v krajích bylo dost zatýkání z řad ODS i z ČSSD. Myslíte, že je to plně takové ponaučení a že nebudou opakovat na krajské úrovni tu špidlovou chybu, že hodili ty hlasy prostě do koše? Já se domnívám, že je ve většině krajů atmosféra taková, že se sociální demokracie bude snažit vytvořit skutečně levicovou koalici a že bude spíš velkou výjimkou, když se pokusí vytvořit něco podobného, co už jsme tady měli na centrální úrovni jako stovkovou stojíčkovou koalici. Že to bude opravdu jenom velká výjimka. Tak tolik Jaromír Kohlíček, řekněme z bruselského nadhledu, z volebního štábu KSČM, ale uvidíme, jak to dopadne. Děkuji za rozhovor. Děkuji.